Tak kdo pak přichází na řadu, co třeba Halina Pavlovská a Ivo Šmoldás? Než se do toho pustíte, mý drazí kolegové, jaký byl ten letošní rok? Halinko, tobě se dařilo nová knížka. Jaký byl ten rok 2023 pro tebe? Byl turbulentní, řekla bych, protože 10. ledna, teda po začátku roku, se rozhodla moje dcera s mým vnukem a se psem, že se odstěhujou. Tak mě to bylo jako líto, ale pak jsem tak začala si to plánovat, jak vlastně si to užiju, ten dům a tak. A mýmu příteli jsem pořídila psa, aby jako přece jsem tam s ním nezůstala úplně sama. A, no, a to bylo teda 10. ledna a přijeli ty stěhováci a odvezli ty velký kusy nábytku. Ty dcery a všecko to hezký, co se dceři líbilo, si odvezla. Ty ošklivější věci tam nechala. A zaplatila jim 15 000. 15. ledna přijeli ty stěhováci zpátky. Zase jim dcera zaplatila 15 000 a zase to vynesli všechno. A máme dneska doma 3 psy. To byla 13. komnata Haliny Pavlovské. Mně se líbí, jak za tebou Vasil Friedrich se dusil smíchy, škodlivě. Někdo, komu ukradli auto, má smysl pro humor a dobrou náladu. To je krása. Ano, já jsem se taky moc smála, že mu ukradli auto. Úplně jsem říkala, jako by to bylo u nás. Až si říká, že před 10 lety se mu to stalo, to mě... Jsem říká, to je historka sama o sobě, nemusí vůbec pokračovat, že? To je ono, no. Vem si ji do knížky, než jí čapne Goldflam, ten už jí má taky, rozumíš tomu, jinak, to je praktický. Jinak všechno, co mně se stane, já říkám do omeletek, já prakticky tam říkám už, co piju a co jím a všechno, takže já, co jaký zážitek, který naštěstí ta moje rodina teda dokáže vytvořit, tak to tam hned se svěřím. Ale teda teď mám celkem čerstvě, jak jsem chtěla příteli něco koupit k Vánocům a to nesnáším, ty pánský dárky. Teď vím, že bych jim neměla dávat i měkký dárky. Mně zase jiný nenapadají, jaký kromě šachů, že jo. Mám všichni šachy ve všech velikostech, jo. Úplně, taky jsem jednou úplně šachy, byly tak odporné figurky, že právě můj přítel nad všem usíná, jo. A tady, když usnul nad těma figurkama, jak se vypích okovo královnu. Ne, fakt, takže já už nevím, no, ale byla jsem v takovém butiku a tam jsem tak zoufala, jako koukala, co bych mu pořídila a svěřila jsem se dokonce i té prodavačce, že scháním nějaký prostě pánský dárek a ona tak mě taky tak koukala týma mýma očima a pak mi říká, a to máte pro manžela? A nebo byste chtěla něco lepšího? Halina Pavlovská! Pane doktore, jaký byl u vás ten letošní rok? Co nového přinesete? Předloni jste přišel s tím, že máte 3 ledviny, vždycky je nějaká nová historka. Co letos? No, letos jako mírně ubývalo, loni teda předloni přibývalo jaksi ve mně, ale já jsem taky jako zažíval různé události, co se týče mého bytování. Myslím jako bydlení v bytě, nikoli v bytování na tomto světě, když jako je to víceméně to tež. No, postihla mě katastrofa, neboť moje žena usoudila, že budeme rekonstruovat náš pražský byt. Jo. Já jsem jaksi se snažil to vymluvit, hlavně s tím, že na tu chvíli už to nemá cenu. Nicméně ona na tom bazírovala. No, já mám opravdu jako bohatou katastrofickou představivost, ale tady jsem se trošku seknul, neboť když jsem obhlédl ten náš byt, tak jsem si říkal, že
No, tak kdyby se do toho pustil zapálený kutil, tak to má hotový za 14 dní. Jo? Jsem typoval, že profesionálům to bude trvat tak 2 měsíce, no ale odhad nebyl správný, mimo jiné patrně i proto, že jsme začali v neblahé datum, totiž 1. dubna. Jo? A jako doteď to není hotovo. Jako jsou tam jisté nedodělky, prostě jinak jako ten byt by byl obyvatelný, kdyby nebýt toho, že moje žena při tom vyklízení jako dostala takový záchvat charitativního amoku a veškerý nábytek a tudíž jako 40 let mého života takhle jaksi odevzdala jiným. No a my do toho bytu nemáme co vrátit. Jo? A já jsem se domníval, že prostě to bude jednoduché, že vlítneme do nějakého hangáru s nábytkem a tam jako si vybereme něco parádního a řekne, tak tohle, tohle a tohle nám zítra přivezte. Jo? No, to byla opravdu naivní představa, neboť když jsme vešli do toho hangáru, tak jsem se marně rozhlížel po něčem, co by mě neurazilo zrovna. A když jsem to prošel celý a už jsem byl taky trošku unavený, tak jsem začal snižovat ta kritéria, že jo, a pak jsme tam nějaký ten kousek přece jenom našli a se říkali, no tak nemůžeme odejít s prázdnou, tak jsme se ženou šli tam dojednávat, kdy nám to dovezou a ukázalo se, že to není jen tak, jo. Že ty dodací lhůty jsou minimálně 8 týdnů a podobně. No takže teď, když jako už bychom měli naději, že by se nějaký ten nábytek i jaksi k nám dostal, tak se udála v domě jiná věc, totiž proti všem plánům nám odnesli vejtah. Jo? A my bydlíme v 10. patře, takže prostě k nám se nic nedostane teď. No tak my si užíváme víceméně holobitu, jo. Je to pěkný, já tam jaksi nocuju na matraci na zemi, no. Ale díky tomu to já teď jako všude šířím, kam jezdím, tak říkám, že díky tomu já jsem dospěl jako k jedné takové politologické poučce, jo, než kvůli tedy vladařské moudrosti. A ta zní, že drží-li se prostý lid dostatečně blízko při zemi, jen stěží povstane. A následovala 13. komnata Ivo Šmoldase. Možná vás napadlo už někdy, že z těchto dvou osobností dvojky by byl hezký manželský pár. My je alespoň pro dnešní odpoledne dáme dohromady. Budou to manželé, řekl bych, po mnoha letech společného soužití. A ti manželé mají jeden takový problém, no já nebudu napovídat. Poslechněte si to sami. Autorkou této scénky je naše kolegyně Jana Richterová a nazvala jí Teplotní roztržka. Halina Pavlovská a Ivo Šmoldas. Doprčic, tady je zase zima jako v ranci. Miláčku, ty jsi vtipná. V ranci je tma, nikoli zima. Může tam být obojí, ne? Ale a mě mrznou nohy. No to není normální. V 35° vedrech. No tak snad od tohoto chlazení máme, ne? Aby chladilo, když je vedro. Víš, že to nesnáším. Ale teď máme doma jako v lednici. A podlahu tu tady máme jako v kostele. Já tady můžu chodit rovnou v rouchu, abych nezmrzla. No,
To by mohlo být sexy. Ale neodbíhej od tématu, jo. Hele, tohle by měla být základní otázka při sňatku. Znáte navzájem svůj zdravotní stav? Ano. Znáte navzájem svoji provozní teplotu? Pán chce mít v létě 17 stupňů v obýváku. Aha, pan není v pořádku. Takže berete se? Nikdy. Hele, pusinko, nepřeháněj laskavě. Je tady 22. Já tu sedím v trenýrkách a jsem úplně v pohodě. Podívej, potí se mi čelo. No potí se ti čelo, protože nejsi normální. Nikomu normálnímu se totiž čelo v mrazu nepotí. No, už toho mám dost. Přijdeš, vykládáš nesmysly o zimě jako vranci a bojíš se uznat, že jsi to ty, kdo tady není normální. Proč jako já? No, protože jsi prostě zmrzlá. Nejíš maso, nepiješ, nesportuješ, takže jsi prostě zmrzlá. No, studená jak psí čuma. No to není pravda. Ale je. Ha, bojíš se to uznat. Bojíš se toho jako čert klíště. Teda, co to povídám, já už jsem z tebe úplnej magor. No jo, a vyprávíš úplný nesmysly. Hele, to nic nemění na tom, že je venku horko. A já přijdu domů a tady je o 15 stupňů míň. No podívej, podívej, vojínil se mi v obličej. No. To ti asi namrznul ten make-up, no. Jak máš ty nánosy pudru na stárnoucí pleti? Ty sprostáku, hele, tohle si teda nezasloužím. A víš co? Víš co? Hele, já pojedu... No jasně, k rodičům. Skvěle. Jen si jeď. Jedu, jedu, protože s tebou já odmítám žít, víš? S tebou já bych umrzla. Já bych umrzla emočně i fyzicky a já bych za chvíli s tebou byla úplně na nule. No podívej, podívej, ta kytka ve váze, ta je taky úplně zmrzlá. Je, ty jsi mi koupil kytku. Jo. Miláčku, ale to je od tebe tak hezký. Již to mě potěšilo. No, to mě zahřálo opravdu. No. Aby ses nezbláznila. A, ale no tak, už se nezlo. No jo. Hele, když už je tady docela teplo, viď? Podívej, máš pravdu. Stačilo jenom trošku rozproudit krev. Ono i někdy takový drobný rozčilení prospěje, viď? Vyventiluje emoce, co? No tak zase zapni ventilátor. A uznej, že je 22 stupňů normální teplota. No jo, tak já uznávám. Ty si nedovedeš představit, co je to za luxus. Co by za to ostatní dali? No, víš ty vůbec, co já pro nás všechno dělám? Vím. Ale nevíš. Ale ano, teď já uznávám, že už jsem ti to řekla. Jo, řekla. Ale já slyším, jak se u toho tváříš. Jdu ven, na čerstvý vzduch. Do toho vedra, miláčku. Teď víš, že ho nesnášíš. Je manželský pár Halina Pavlovská a Ivo Šmoldas ve scénce Jany Richterové Teplotní roztržka. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.